Výstava se jmenuje Boty jako lodě a vznikla pár dnů po mém příjezdu z novou cirkusové stáže v Kanadě, kde jsem se věnovala hlavně vzdušní akrobaci. A k ní jsem se dostala díky vystoupení Laurie Anderson, která ve Filharmonii Brno recitovala příběh o americké pilotce Amelie Earhartové. A já jsem si část toho jejího příběhu přepsala na vstupenku. Bylo to ve vzduchu svobodná, zemská tíže mizí, pozorovala nebe a věděla, že chce létat. Vždycky chtěla létat. A tyhle ty věty se pro mě staly nějakým jakože přáním, kdy jsem si přála navštívit to místo z toho vyprávění. A zkoušela jsem to různýma způsobama, buď to jenom v hlavě, skrze nějakou imaginaci představy. Potom jsem to zkoušela psaním, kdy vznikla knížka Deník pohybu světa, která je součástí té výstavy. A pak jsem to zkoušela tím fyzickým pohybem, tou vzdušnou akrobací, kdy člověk v nějakém tom neznámém prostoru různě balancuje, udržuje rovnováhu, snaží se, aby nespadnul, šplhá, uzluje, proplétá se tam a snaží se, aby ten jeho pohyb v tom prostoru byl bezpečný. A líbí se mi na tom, že potom se dá takhle vyprávět beze slov. A sama pro sebe jsem si to pojmenovala zabydlování prostoru mezi zemí a nebem, kdy právě mi ta činnost toho zabydlování mi přijde důležitá, protože tím místem se jen tak neprochází, ale vytváří se k němu nějaký osobní vztah. A během této činnosti mě zajímají věci, které jsou třeba v pozadí, nějaké drobnosti, maličkosti, které třeba na první pohled nejsou zase tak důležitý, ale přijde mi, že časem se dost často stane, že pro ten příběh, pro tu věc jsou zásadní a takový jako nejzajímavější. A z těch nějakých drobností se skládá instalace tady v galerii. Jsou to různé stíny, kterými běhaly po pokoji, nějaké stopy po předmětech, po událostech, nějaké uzlé, smyčky, propletení. Jediná věc, která vznikla trošku dřív, jsou tyhle boty. Ty jsem si vyrobila ze svých oblíbených starých prošlapaných perkabot, do kterých už teklo. A já jim říkám boty na hledání divokých koní, a což je pro mě taková metafora pro naše sny nebo přání, kdy jsem četla, že na světě už žádný opravdový divocí koně neexistují, pouze ty znovu zdivočelí. A mně připadá, že právě v těch našich snech a přáních se ta divokost nikdy nemůže ztratit, že tam si můžeme si jako dovolit být divoký, jak chceme. Video je ze stínů, který jsem pozorovala před spaním v pokoji, a je to doprovázený textem, který je jenom z takových jednoduchých vět, kterých jsem si vzala ze svého bloku, notesu, jako takový body, který by stálo za to udělat. A je to seřazený v nějakém takovém rytmu.